Zdravím všechny diváky, divačky, potrhedy a fanoušky světa čar a kouzel a dnes vás vítám u něčeho poměrně netradičního. Už před nějakou dobou jsem dostal velmi zajímavou zprávu na Instagramu. A ta se týkala toho, že divadelní spolek s názvem Posun připravil takovou fanfikci, kterou bude tady tento amatérský divadelní soubor hrát. Jmenuje se Spolu a daleko a já dneska s vámi se chci podívat na trailer tady k tomuto představení. Dolů do popisku i do připnutého komentáře vám dám nějaké informace, které by vás určitě mohly zajímat. Mně totiž přijde strašně zajímavá věc, protože nikdy o žádném takovém představení nebo něčem takovém jsem neslyšel. Spousta lidí si ujíždí na fanfikcích a na dalších věcech, takže i pro vás to určitě může být zajímavé. Samozřejmě, jak jsem říkal, je to amatérský spolek, takže nemůžete počítat s tím, že to bude Národní divadlo, ale jako určitě věřím tomu, že už podle toho, co jsem viděl z nějakých předběžných obrázků, trailer jsem teda ještě vůbec neviděl, to jsem si právě nechával na tuhletu reakci, tak věřím právě, že to bude určitě stát za to. Jinak tady máte určitě i jejich Instagram divadelního spolku Posun, kde se můžete podívat, tady je třeba krásný plakátek k tomu, vidíte, což se mi moc líbí, ten název Teatr Strahl, nebo nevím, jak to správně číst, ale prostě zní to dobře. Představení bude 24.10.2021, jde se zarezervovat, to si řekneme na konci, pojďme se podívat první na ten trailer. Jsme ve válce. Není to ale válka, kdy stojíme jeden proti druhému. Musím ocenit ty kostýmy, vypadají jako na to, že to je prostě amatérský, vypadají fakt dobře. U Hulky bych řekl, že jsou možná i zakoupené originální. I ty efekty, ty jo, s tím se dal někdo práci. To asi v divadle nebude v přímém přenosu, ale... Těch jizev a šrámů se dopouštíme sami na sobě a svých blízkých. Vypadal trošku jak Honza Punčochář, jeden ten herec. Avada Kedavra. To jsou asi pobertové, že jo? Bych si tak typl možná, ne? Červíček? Tyjo, pěkně. A toto jsem vlastně viděl už, co jsem dostal předběžné materiály, něco z toho málo. Ještě ten plánek, jak držel v ruce. Jo, to je Snape, tyjo, mě to vůbec nedošlo. Snape z Lilith, jo. Nahoru tento barec k tomu fakt jako sedí k té roli. To si myslím, že trefili úplně. Jakože nebo já bych si ho tak dokázal představit, prostě jako mladého Snape'a. Tady jsme asi u Lestrange'u zase zpět. Vypadá to fakt zajímavě. Jsme spolu a přesto tak daleko. Fakt pěkně, jako... Pěkně udělaný trailer na to prostě, že to nedělají profesionálové prostě, to musím ocenit. Mně se to líbí moc. A pokud vás to zaujalo, tak budu velice rád, když se podíváte právě na odkazy, které vám sem chci dát. 24.10. je premiéra tady této hry. My si k tomu samozřejmě ještě něco řekneme.
Tady máme vlastně popis Spolu a daleko Harry Potter fanfikce na jevišti, tak to by se dal nazvat náš nezávislý projekt, který již delší dobu vzniká z duše a především srdce Adély Víchové, režisérky s neuvěřitelnou láskou pro divadlo a samozřejmě také pro kouzelnický svět. Ta mě vlastně přímo oslovila a já vám chci dát tady dolů do popisku právě i její vyjádření a popis toho vlastně dala mi úplně krásný vlastně svůj příběh v uvozovkách, proč se tomu věnuje, proč tady toto vybrali. Premiéra tady této hry je 24.10. v divadle u Valšů. Pokud byste měli zájem, tak právě přes divadelní spolek na Instagramu, když jim napíšete zprávu, tak byste se měli moct případně zaregistrovat nebo prostě zarezervovat si nějakou tu vstupenku, pokud by vás to zaujalo. Já si myslím hlavně, že byste si měli přečíst to, co vlastně mi napsala Adéla. Já bych to mohl tady přečíst, protože mi napsala fakt jako krásnou, já nevím, jak to říct, prostě popis toho, proč se tomu začala věnovat, jaký cíl má tady s tímto divadelním spolkem, což mi přijde jako moc hezké. Prostě celá ta její idea a celé to, jak to má naplánované, je podle mě strašně super a vlastně, jak říkám, prostě věnují se tomu amatérsky. Není to prostě nic profesionálního, ale přesto si myslím, že to jde vidět, že to dělají prostě s chutí a touhou prostě pobavit ty lidi v publiku. A já jsem rád, že někdo prostě něco takového dělá. Asi možná můžu dodat tady tento popis. Co se týče přímo inscenace, jedná se o divadelní koláž z fanfikce světa Harryho Pottera. Mým záměrem bylo ukázat postavy z tohoto prostředí především jako lidi. Chtěla jsem vyvrátit stereotypy kolem nich a pochopit jejich jednání. Není to jen příběh od J.K. Rowlingové, je to příběh o rodině Blackových, Potterových i těch dalších. Je to příběh o nás všech, o tom, co jsme v sobě potlačili. Což je takový docela hezký popis toho divadelního představení. Mě mrzí, že já se na to divadelní představení nedostanu, snad budu mít prostor se tam třeba podívat někdy, pokud bude nějaké další představení, pokud nebude pouze tady tato premiéra, já doufám, že ne, že tam přijde dost lidí a že to bude mít úspěch. Říkám, mě na tom se nejvíc líbí prostě to, že vůbec někdo něco takového tady jako prostě vytváří, že si s tím dá tu práci, vymyslí ty kostýmy i vlastně, když si vezmu, já nevím, třeba tady tento záběr, je natočený prostě fakt hezky, jo, jako když se nad tím člověk jako soustředí, tak je mu jasné, že to nejsou prostory bradavic, které byly ve filmu, ale prostě jako tady prostě si dal někdo evidentně práci s výběrem lokací na ten trailer, takže mně se to líbí, mě to zaujalo, určitě mrkněte na odkazy, které vám dám tady dolů do popisku, máte tady v připnutém komentáři, přečtěte si, co napsala autorka mě a pokud vás to zaujme, tak mrkněte na jejich Instagram, můžete napsat a můžete se na jejich představení zajít podívat. Dnešní video bylo takové, řekl bych, krátké povídací, ale vzniklo právě si myslím s účelem poukázat na pro mě zajímavou a doufám, že pro vás také užitečnou věc svým způsobem. Věřím, že spousta z vás prostě může tady v tomto najít nějakou zálibu, může se jim to líbit a pokud ano, tak budu velice rád, když se mrknete na jejich stránky a na další věci, i když třeba nedorazíte potom na představení. Já rád prostě pomůžu nějakému takovému nezávislému projektu, který si myslím, že má super nápad a budoucnost. Pro dnešní video je to ode mě už všechno, já jsem tady vám ani nic víc vlastně ukázat nechtěl. Doufám, že jste si teda užili tady to krátké video a doufám, že se uvidíme u nějakého příštího videa, kde už se samozřejmě podíváme zase zpátky na lore Harryho Pottera. We'll be right back.